Petr pokýval neznatelně hlavou a pokud by to mělo znamenat, že dráha je OK, tak bychom měli vidět jeho další skoky. Petře, nic moc, podle toho, co ukazuješ. Takže vypadá to všechno v pořádku. Vypadá to na to, že se Petr rozjede k dalšímu představení. Je to tak, Petře? Jdeme na to, jdeme na to. Tak držíme palce a chceme slyšet podporu. Mám pro vás jednu soutěž. Viděli jste teď, jak jsem dal ty nohy do strany? Kdo z vás uhádne, kolikrát dokážu předat ty nohy na stranu? To znamená dát je doleva, doprava, doleva, doprava, doleva, doprava. Kolikrát myslíte, že to zvládnu? 50 krát. Nic neslyším. Tak schválně, kdo to uhádne a přijde potom mi to řekne, tak já mu třeba něco dám. Tak přijďte. Hádejte. Tak, já bych Petrovi doporučoval, aby do strany nedával ani nohy. To by se nemuselo vyplatit, protože kdo dal cokoliv do strany, tak to bylo dost špatný, ale Petr Pilát. 4. Takže ten, kdo hádal 6 a dokáže svým potleskem Petra přimět k tomu, aby to udělal ještě víckrát. Je to tak? Tak Petr slibuje, že to nebude víckrát, ale dokonce v saltu. Takže hlavou dolů a dívejme se na Petr se svými nohami provede. No a to už je to, co jsem mnohokrát tady zdůrazňoval, že vlastně freestyle motor.